Hip-hop. Proč? Nevím, nelíbí se mi to strašně vůbec. Dechovky, protože to je na mě moc pomalý. Nemám žánr, který bych neměl rád. Asi dechovku, to je takový utahaný. Láďa Krejčí starší. Asi Srky Plavšič. Pamatuju si na zpěv od Čeldy, takže za mě Čeldo. Tak to nemám ponětí. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ní. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Prši, prši, len sa leje, nezatváraj. Milá dvere, milá má, duša má, nezatváraj. Pred nama, myslím. Skákal pes přes oves. Miraj. Roddy Ricch. No já zase nikoho nějak extra, ale... Ale asi Kali. Určitě Xavier Baumaxa. Vůbec. Radši ani ne. Ne. Tak už se mi to poštěstilo, ale myslím si, že po druhý už bych to nechtěl opakovat. Asi Adam Hložek, tady ty novodobí interpreti, já nevím, jak se to teď jmenuje. Stein. Srky Plavšič a ty jeho srbský písničky. Když to mám prehnat trošku, tak asi možno Adam Hložek. A on většinou jakoby ten český rap. Tak je to můj kamarád Láďa Pokorný a začínali jsme na černý muzice, takže Wyclef Jean, Fugees. A teď jsme přešli k tomu Xavierovi. Znám Tomáš Kluc z Pocity, to jsem zpíval na zápisním, takže to znám celou. A asi už žádný úplně jako celou neznám. Tak u pěti. Nula, celý nula. Asi skoro u žádný. Miraj a No Name. Na žádném, nebaví mě to tam nějak se toho zúčastnit. Asi Bryan Adams. Adam Karabec. Tyjo, tak to nevím vůbec. Srdan Plavšič, ten poslouchá jenom srbské jeho srbský styl. Láďa Krejčí, mladší. Zkoušel jsem na kytaru, takže, ale neumím už ani akord, takže jako na kytaru asi. Jo, a ty housle. Piano bych tam něco vyšvih. Na rozhodcovskou píšťalku. Vzal bych asi jednu krátkou skladbu na piano. Zpívej, kdo jsi s Parťanem, pozdvihni svůj hlas. Zpívej a pár vyhrajem a vyhrajeme zas. Zpívej, kdo jsi s Parťanem. Zpívej, kdo jsi s Parťanem, pozvedni svůj hlas. Zpívej, kdo jsi s Parťanem. Andy? Andy. Ale asi Srdan, ten to tam pouští rád, ale... Jo, Srdan, dajme tomu. No asi ty mladší, to tam mají pod palcem, takže Krejda. Michael Jackson. V Česku Kabáti. Zpěvák asi Karel Gott. Je Karel Gott. Já asi nemám žádnou takovou, já mám spíš pohodový český. Americký rap. Jsi nějaký motivační styl hudby. Tak je to skladba několika kapel, The Killers, Foo Fighters, Guns N' Roses, takovýhle kapely. Smutný svět. Nudu. Docela nuda. To si nedokážu představit. A já mám asi Hanu Zagorovou. Justin Bieber. Asi ten rap, jako tam... Jako některé písničky jsou fajn, ale neúplně se stotožňujem s těmi názormi tam v těch písničkách. Neumím odpovědět, nemám žádný takový interpreta.